my to máme další měsíc. Já to říkám, jako kdyby... jako kdybych točil siderický kompasy měsíc co měsíc tenhle rok. Já vás srdečně zdravím. Srdečně vás zdravím a vítám vás u siderického kompasu. A to na měsíc listopad. Poslední siderický kompas byl v únoru. Já vím. No, tak. Potřeboval jsem se trošičku zrenovovat. Už jsem tady. A můžeme se spolu podívat na to, co vás čeká příští měsíc. Tak jo, radní, že tak už se zasmál, ne? Můžeš se posunout dál. Dobrá. Siderický kompas, tak kdopak se ještě pamatuje, o čem to bylo? No jo, bylo to o tom nahlídnout do dalšího měsíce a získat nějaký vodítko. Ale já, než jsem spustil kameru, tak jsem tady nad tím tak přemýšlel. Říkám, no možná bych měl teď něco trošičku vysvětlit. Vysvětlit v tom duchu, co se změnilo vlastně na tom YouTube kanále tím, že vznikla placená verze. A ono to totiž není jenom v tom. A ono se vlastně de facto pro vás jako divák nic nezměnilo. Změnilo se něco u mě, jako v tom, jakým způsobem teď o tom YouTube kanále budu mluvit. Protože to, co o něm teď budu říkat, pro něj vlastně platilo vždycky, ale málo kdo si to uvědomoval. Málo kdo si uvědomoval, že obsah, který tady vlastně tvořím v průběhu všech těch let, je vlastně jako obsahem, který se začíná jako spodobňovat do jakési databáze věžteb. A já musím říct, že jsem nečekal, že ten moment přijde vlastně teď, tenhle rok, kdy se to takhle jako všechno poskládá dohromady a vznikne to a vznikne tak ta databáze všech věžteb. Siderický kompas a kartopády, to jsou vlastně takové výjimky v tom YouTube kanále, protože ty vlastně, jako kdyby nám umožňovaly nahlídnout vždycky kousek do toho dalšího měsíce a kousek do toho dalšího měsíce. A to, co mi teď jako chodí, je, že ano, že to v klidu jako může být, jenom se bude něco měnit v nastavení toho siderického kompasu a v nastavení těch kartopádů, jako v energetickém nastavení. Nemyslím v tom, co budu říkat, nebo co se tam bude vyjevovat za informace. Spíš se bude měnit něco energeticky, co znamená člověk, který se bude dívat na ty věci a bude jako mít víc pocit, že ho to k něčemu nutí. Že ho to nutí k nějaké změně, že ho to nutí víc k tomu udělat nějaký konkrétní krok, než tomu bylo doposud. Já vlastně nevím, proč to tak je. Já jsem si toho jenom všimnul, když jsem teď točil vlastně první černý kartopád, že to tak je. A možná s tím souvisí to, když jsem dělal průzkum všech těch věžteb. Nemyslím teď, když jsem ty věžby přeuspořádával, ale když jsem, myslím, že to bylo koncem minulého roku, nabádal lidi k tomu, aby se podívali zpětně do siderických kompasů, co řešili. Ku příkladu, teď se díváte na siderický kompas na listopad. Co jste řešili v kompasu minulý listopad? Tedy v roce 2019. Co jste řešili v listopadu roku 2018? Teď, když se tenhle ten YouTube kanál stal, řekněme, věšteckým Netflixem, tak vlastně dostáváte možnost se jednoduše podívat v tom seznamu do té minulosti a máte možnost si začít dávat věci do souvislostí. A najednou si všimnete,
že v listopadu minulého roku a listopadu před minulého roku a v listopadu Bůh ví kterého roku jste řešili to samé a tím, že se ten kanál uzavřel ve smyslu, že se z toho stala databáze, tak teď do té jako koule, když to tak řeknu, začnu jako kdybych hustil pneumatiku. Teď budu vlastně do té pomyslné koule přidávat víc a víc té věštecké energie, která bude vést k tomu, že jakmile člověk klikne na to video nebo se připojí k tomu YouTube kanálu, no tak mu začnou padat takhle ty iluze z toho třetího oka a začnou se mu ty věci otevírat a začnou se mu ty věci pročišťovat. Dokážu si představit, že pro někoho to bude šokující v tom smyslu, že to nečekal, ale na druhou stranu jsem tam ještě cítil, že tam jako budou lidi, kteří jako, ne že by ze zvědavosti se přiklikli na ten YouTube kanál, to vůbec, ale že oni budou mít pocit, že se nějak jako ztratili a přijdou a třeba jenom kliknou na to video a třeba jenom na ten jeden měsíc a bude jim to stačit, protože najednou se jim to tady jako všechno pročistí energeticky. A odejdou. A pak budou lidi, kteří jako přijdou a budou chtít tu energii pořád jako takhle mít nasosanou. Takže ono, tím, že se ten YouTube kanál uzavřel, nevzniknul prostor, který je výlučně pro všechny na neomezeně dlouhou dobu. Ne, vzniknul prostor, do kterého můžou lidé vstupovat a můžou z něj vystupovat. Můžou v něm strávit měsíc, anebo 4 měsíce, podle své vlastní jako potřeby, podle svého vlastního uvážení. A já jenom budu do téhle té velké koule věštek občas přidávat něco nového. Možná už ne tak jako dřív ve smyslu toho kompletního obsahu, ale chodilo mi tam zmínit, že ano, kartopády budou nový, ano, siderický kompasy budou nový, ano, tarotskopy budou každý rok nový. A v těch dalších seznamech bych doporučoval využívat toho, že je to databáze, a využívat to jako orákulum, které mi přináší věštby. Co znamená? Mám nějaký problém v partnerství. No tak si prostě půjdu do seznamu volavka v kompletním obsahu. Náhodně si vyberu jeden díl a v něm mám odpověď na svou otázku. Budu řešit něco v práci, půjdu do seznamu Party and Friends, projdu, vyberu si jednu věžbu, mám odpověď. Vlastně ta databáze je, já tomu říkám zjednodušeně databáze, ale je to vlastně orákulum, které teď můžu využívat, když mám nějakou otázku, která mi trápí. Jednoduše a rychle. A pak samozřejmě, to budou určitě lidi, kteří potřebují jenom navýšit vibrace. A jak to budou dělat? No, tak budou třeba mít nádobí a budou u toho poslouchat všechno, co je v seznamu Crystal Ball třeba. Nebo v seznamu věžba z magických olejů. Někdo bude potřebovat sklidnit na dobrou noc, tak si třeba pustí seznam Milý výklad na neděli. Takže, ne, nadarmo jsem tomu řekl asi věštecký Netflix, ale něco v tom duchu, že vlastně teď člověk spíš docení ty pořady, které nebyly jako časovaný ve smyslu, jako je kartopád, jako je siderický kompas, ale teď se vlastně jakoby docení teprve ta síla všech těch ostatních věšteb. Asi jsem teď o tom měl hovořit, protože se potřebuje trošičku, nebo potřebuji trošičku poukázat na to, o čem to teď jako bude. A chodí mi, že teď už to nechám stranou, chodí mi, že teď tahle ta část siderického kompasu, ta úvodní, bude veřejná pro všechny, pouze dnes. A pokud chcete věštbu pro své znamení na měsíc listopad, pak zvolte v členské sekci siderický kompas. Vyzkoušejte, uvidíte. Na druhou stranu
Mnoho z vás ví, jak světecký kompas vypadal, co vám kdy přinesl, jestli vám byl k užitku. Nechám vás zvážit, jestli je to ta správná volba pro vás, či nikoli. Pojďme si vytáhnout ale kartu na nadcházející měsíc. Pokud chcete vědět, přejděte prosím do členské sekce. A pokud jste už tady, tak si na to mrkneme. No video. A na měsíc listopad nám vypadla karta a mapy. Princip nahoře je zdánlivá stabilita. Princip dole je determinace prostředím. Syntéza je poušť a výsledkem je mapa. Karta mapy říká, potřebuji pro svůj život mapu. Potřebuji vědět, kam jít, ale spíš než to kam, jak se tam dostat. A jestliže syntéza je poušť, zdá se, že moje cesta k cíli není úplně jednoduchá. Proč? Protože mě determinuje prostředí. Determinace, to je něco jako ovlivnění, to je něco jako určení mého osudu. Tím, že žiju v určitém místě, obklopený určitými lidmi, v nějakém konkrétním prostředí, které má určité nastavení. To ovlivňuje, jak i kdy a chodíme i proč se mám někam vydat. Zdánlivá stabilita jako princip nahoře poukazuje na to, že mě teď nechávají trošičku spát na růžích. Jakože nechávají mě si myslet, že je všechno v pořádku. Že listopad je pro vás zdvihnutým prstem, protože nejenom, že vás čeká cesta přes poušť, což vy ale tušíte a víte, čeká vás také prozření, které nepřijde v listopadu, ale někdy příští rok, ukáže se, jak vaše stabilita byla pouze zdánlivá a šťastní vy, kteří se vydáte vlastně na tu cestu už teď, bez ohledu na to, jak těžká nebo lehká bude. Docela hustý. Ne, že bych se na to těšil. Mě třeba pod tohle s tou kartou chodí, tak všichni víme, jak ta situace je složitá, my všichni víme, jak ta situace není jako úplně OK s tím koronavirem, když to takhle řeknu. Ale to, co ještě jako nevidíme, jsou důsledky, jako ekonomický. My si jenom myslíme, že je vidíme, ale přijde krize. A možná bude ta krize ve světovém měřítku. A poušť potom bude představovat tu v uvozovkách spoušť, kterou to napáchá a čím budeme všichni procházet. Determinace prostředím, bude to trošičku ovlivněno tím, kde žijeme a v jakém společenství žijeme. Takže Evropská unie, Česká republika. Jsme tím prostě ovlivněni. Možná, že Evropská unie nám teď dává pocit, že ještě všechno v pořádku. Možná, že nějaký centrální banky se snaží ještě něco jako pořešit. Ale zdá se, že to bude ještě tak nějak trošičku všechno jinak. Chodí mi teď vytáhnout ještě kartu truchlení. A truchlení proto, aby jsme si ukázali, když půjdeme tou pouští, jaký odstín smutku sebou potáhneme, jaký odstín smutku sebou potáhneme. Tíha, Takže my nejenom, že půjdeme pouští, ale půjdeme tou pouští v obrovské tíze.
Ta tíha bude způsobená tím, že nemáme dostatek pitiva. Možná jsme si mysleli, že ta poušť bude kratší. Možná jsme si mysleli, že budeme potřebovat méně pít, méně jíst. Tíha, která tady je zmíněna v truchlení, je ovšem tíhou psychickou, protože mám deprese, nevím jak z určitých věcí ven. No, a teď to vypadá, že ta tíha je jako spojená s tou cestou přes poušť. Ale ne, je spojená s příštím měsícem. Je spojená s listopadem. Co znamená v listopadu? A vám bude naznačeno, jak těžká bude cesta, vaše cesta, příštím rokem. Jak moc vás ta cesta bude stát úsilí, kolik tíhy sebou potáhnete. Takže vlastně by se dalo říct, že by bylo na čase prozkoumat určitou... No takhle, ještě to řeknu jinak. Když jsem jel do Indie, tak jsem zvažoval, co strčím do batohu na 2 měsíce. Takže tadyhle je jakési zvažování, co sebou potáhnu celý ten příští rok. Co všechno můžu odložit, co všechno nemusím do toho příštího roku sebou vzít. Co můžu dát stranou, co není úplně tak nutný sebou brát. Proč bych sebou přes poušť měl tahat, já nevím, kovadlinu. To asi nebude zrovna to nejlepší, co sebou mám vzít. No tak se s tou kovadlinou rozloučím. A je to odložení toho, co je přes příliš těžké. Bude stačit to, že tíha, kterou ponesu sebou přes tu poušť ke svému cíli, bude stačit, že ta tíha bude v mém srdci. Protože ta tíha bude způsobená tím, že některé věci se nenaplnily. Bude způsobená tím, že jsem spoustu věcí ztratil, že jsem je odložil. No, chodí mi teď vytáhnout zlatý kartopát, aby se nám ještě tohleto trošku dokreslilo. To téma toho měsíce. Harmonie, setkání s přáteli, vyrovnání sil, odpočinek. Takže to je něco, co potřebujete začlenit do toho příštího měsíce. Jako asi se vám přes tu poušť půjde lépe. Jako s přáteli, když budete odpočatí a když budete ve vnitřním klidu. A vyrovnání sil, to mi nepřijde, že souvisí, jakože mám stejně sil jako někdo jiný, ne. Je to nějaké vyrovnání mých vnitřních sil s tlakem, který přichází zvenčí. S duchovním tlakem, který mě začíná vlastně vést, a já to můžu vnímat jako nátlak, ale ono mě to může začít vést k určitému způsobu života. Zdánlivá stabilita může být narušená a vyrovnání sil může být, můžete si to i představit, jako když loď přejíždí přes takový ten systém těch stavidel, a že se potřebuje vyrovnat hladina vody. Představte si, že to vyrovnání sil je něco v tomto duchu. Že se vlastně vyrovnává jako hladina energie uvnitř vás s energií duchovní, která vás má k něčemu přivíst. Já se na to ještě ladím, co mi tu přijde. A trošku mi tu přijde jako sešup. Jakože ten sešup do té tíhy bude rychlejší, než jste čekali. Můžete si to představit, jako kdybyste skočili do tobogánu a najednou v tom tobogánu bude tma a najednou zjistíte, že jste vlítli do marmelády místo do vody. Jo. Si představte ten šok a představte si, jak těžce se vám bude z té marmelády jako vylízat. Jo, ale nějak tak mi to chodí. Přičemž je to přípravka na ten rok 2021.
Takže ne, abyste si tam stěžovali, jak těžké to je, ale spíš tam buďte naladěni jako observačně. Jakože teď budu pozorovat, co je v nedostatku v tom mém životě. Budu pozorovat, co je příliš těžké, co mám odložit, budu pozorovat, co je nefunkční, budu pozorovat, co má prasklinky, budu pozorovat, budu to vnímat. Nebudu s tím ještě nic dělat, ale je možné, že na konci měsíce listopadu to prostě vezmu a odložím. Tak jo. Dobře. Já myslím, že takhle pro ten úvod to stačí. A teď se spolu pojďme podívat na to, jak to mají jednotlivá znamení. Užijte si svůj výklad. Tedy zrozenci od 4. listopadu do 22. listopadu podle siderické nekvální astrologie. Pojďme se tedy podívat na vaši pouštní cestu, co vás tady bude tím listopadem provázet, jaká energie, co budete řešit. Váhy. Ještě cítím, že chci míchat. Ale. Doufám, že první zdání mě klame. Nicméně musím teda upozornit hned od začátku váhy, že pro někoho z vás tady je jako pobyt v nemocnici napříč celým měsícem. Jo, máme tady kartu soudu, která ukazuje k nějaké nemoci, intoxikaci, k pocitu, že jsem zahrabaný pod zemí v hrobu. Jo, je to pocit fyzický, jde přes hrob samotný. Máme tady dva hroby vedle sebe. Jo, nevím, jestli to dobře vidíte, ale je to tak, tadyhle máme hrob v rohu, spoza kterého vykukuje duše, která se tadyhle jakoby dere nahoru, do nebe. A tady máme hrob, ke kterému dva jakoby předci jdou hledat útěchu. A máme tady velekněze, který představuje jako nemocnici, ale taky duchovní, jako řekněme, duchovní. Chodí mi říct obřad, představuje i duchovní obřad. Může tady být tedy i nějaké úmrtí, může tady dojít k tomu, že půjdete na pohřeb, na nějakou zádušní mši, ale zároveň pro vás to je jakoby varováním, doslova jako, nebo varováním. No někdo tady prostě bude jako v nemocnici. Je tady izolace, jo, partnerská izolace, jeden je za zdmi, jo, tady chodí jako za zdmi nemocnice. Jo, paní Rohlíčková v nemocnici střeží, tady doktor, tady je ten, který za ní chodí. Utužuje to vztah, utužuje to lásku. Jo, láska navzdory tomu, že ten druhý je jakoby v nemocnici. Ať to nezní tak úplně strašně, můžou jít do nemocnice i jako v případě, že budu rodit, jo. Takže tady jsou jakoby dvě děti. Nevím, no, je to zvláštní. Je tady jakoby jedno dítě potom. A přičemž já se snažím pomenovat to, co vidím. A nechci strašit, ale jak to mám jinak pomenovat, jo? Mám tady dva hroby, dvě děti, přičemž jedno dítě tu zůstává. Jedno dítě je v nemocnici. Je možné, že jedno dítě je doma, jedno dítě je v nemocnici. Jedno dítě je v inkubátoru, jedno je jako v pořádku. Takže tady jsou takovýhle jakoby varianty, neance. A přičemž, když se podíváme, co leží pod tím soudem, tak je tu jako
To, k čemu se osvobozuje ta duše, je nový jako začátek. Ta duše chce jako jít dál. A ona se tady jako mermomocí drží toho fyzického těla, toho blázna. Takže tady je jako kdyby byl naznačený jako boj o život někoho, kdo se, nějaké duše, která se drží toho fyzického těla, nechce se opustit. A to je to, co já tu vidím, jako někdo v nemocnici v průběhu delšího časového období. Jinak měsíc listopad není příznivý úplně pro finance, bude tady útlum těch financí, přičemž ten útlum tu je i v případě, že jsem celku zajištěný. Jo. Tady ty tři karty vlastně i odkazují k jakési pohodě, klidu, co se týká rodiny. Jo, když to teď oprostíme od té nemocnice a od toho zdraví, tak tady jakoby požehnání pro rodinu, je tady finanční jistota pro rodinu a je tady i duchovní ochrana. A já můžu zažívat finanční nejistotu, i když tady je jistá stabilita. Do finanční nejistoty může zasahovat i to, že mám dítě. Dítě, které potřebuji podporovat, dítě, které potřebuji posouvat jako kupředu. Ale to dítě ku podivu je jako mentálně dost daleko. Ono jako kdyby uznávalo fakt, že nemusí mít všechno a je s tím naprostým souladu. Nový začátek tady zaručeně přichází skrze konec starých věcí, ale to nám ještě poukáže na konci karta andělu hvězdného Avalonu. Já si tady teď zkusím dovyložit na všechno to, co mi je tady nejasné, nebo co cítím, že chce být dovyloženo. Tak, karta soudu. Tam může být nějaká gastritída mi chodí. Jo, může tam být nějaké překyselení. Tak. No, čistý záměr, dobře, je to tedy pod záměrem nebes, jo, to, co se tu děje. Nemoc je jako nástroj a má za cíl vytvořit vzdálenost mezi mnou a druhým a tím posílit tu lásku, to je to, co jsem tu viděl. Může to být také... Ještě mi chodí jedna varianta, souzení se s nějakou společností, ale není tu důvod. Co se týká nového začátku, dotýká se jakési ženy, tazatelky, potažmo členky YouTube kanálu. A nový začátek, který se dotýká... jejího partnerství s mladším partnerem. A je tu jakási cesta. Blázen také vlastně vyjíždí na cestu. Takže je tu společná cesta ženy s mladším mužem. Mohlo by to být i to páže mečů. Jo? To vlastně není vždycky dítě. To může být páže. To může být mladý muž, jo? Který tady je. Ale tadyhle je dáno to páže do pozice závazku, tedy do pozice dítěte. Já tady musím mít větší pokoru a je tady muž, který mě sleduje z dálky, takže tady jsou jakoby dva příběhy. Žena, kterou někdo sleduje z dálky, a žena, která žije nějaký život se svým dítětem. Podíváme se na ten nedostatek. Přestože je tu nedostatek, je tu jakýsi klid. Víra v to, že mám všechno, co potřebuju a muže, o kterého se mohu opřít. Dobře. Co to nemocnice? Jsou tady výdaje s tou nemocnicí. Výdaje, se kterými mi musí někdo pomoci. A je to celé nějaké pod vlivem toho osudu. Já se pojím tu desítku mincí. Hodně se o vás mluví ve společnosti. Tady to může být také nějaký přítel, jo, který se tu pasuje do nějaké role milence třeba. Ale může o vás kolovat už hodně jako informací a ještě tam je, jako, že se to dotkne někoho skrz zprávy. I chodí mi v práce. Ve vztahu je tu opravdu akcentována péče.
péče o nemocného, takže to tu máme vlastně ze všech stran. Tak, dobře, pojďme se podívat, co máte v každém případě udělat. Jo, bez nějakých okolků, co máte udělat. Potřebuješ ulehnout do hrobu, což je velmi zajímavé, protože tím se nám doplňuje výklad o třetí hrob. K čemu je zjevení, když neví, když člověk nežije, co už ví, což může být důvod, proč uléháte do hrobu, že vlastně se vám nechce žít to, co vy už víte. Vy to chcete pořád jako odsouvat do pozadí. Maximalizuj své výnosy. Jde o to skutečně co nejvíc peněz začít vydělávat. A jestli mám jednu práci, najít si druhou, a jakýmkoliv možným způsobem. Tak, pojďme se podívat ještě, co je potřeba zakončit, nebo respektive, co se zakončí. Agacház Defeciel je karta hojnosti vlastně, takže se nám tady zakončuje hojnost, takže tady může skutečně přijít ten nedostatek. Zakončuje se tu duševní, emocionální i fyzická cesta. Tady je vyloženě jakoby v kartách chuť jako utéct do jako jiných sfér, jako nežít tady na zemi. Jo, je tady vyloženě jako vnitřní objednávka snad i zemřít. Jo, takže tady bych vám vřele doporučil ano, kontaktovat se se svou smrtelností, ano, jako projít si tím v představách, ale zkusit v sobě objevit jako světlo, k kterému není protiklad. Jo? Ještě vám vytáhnu špalíček, který představuje jako téma ve smyslu sekery zaseknuté do špalku, který máte rozseknout v tom měsíci. Tady je to něco, čím se máte zabývat a nad čím máte přemýšlet a je to... A jsou to obavy, že všechno, čeho se bojíte, pojmenovat si všechny své obavy, představit si to nejhorší a když se to jakoby představí, tak už to pak nemá takovou sílu a já můžu jednat z pozice klidu, protože jsem vlastně prošel tím smířením s tím nejhorším. Tak vyjevily karty pro vás, no a já se budu těšit příště. Pa, pa.